Tak pojďme se udělat například atrakci, tak máme horskou dráhu od Kamenčka 60. Tady máme diskovánež za 50. Dát tam flyer za 100. Jdeme na to. Jsme v Porubě, tady máme velké ruské kolo pro jednou 100. Tak, pojďme se podívat dál. Tady máme autodrom. Rozhovatel Kamenický za 80 korun. Jo, říkám to dobře, 80 korun. Tady máme The King. Škoda, že se nám dočíla, ale asi ho natočíme. Za 100. Máme booster za 120. Lavice Crazy Dance od Flegra za 80. Tak, tady máme stánky. Samozřejmě nějaké losování čísel. A tady máme trampolíny. Za 70, nějaký tubing za 70, skakačky, teda ne, ty labutě za 60, rajden za 100, loď za 60 a tady máme ještě malý autíčka. To je všechno z Pohřebské kouti, tak my se jdeme podívat na další, tak čus zatím.